Tak ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a trošičku jsem zase udělala malinkou změnu a vzala jsem pro dnešek malování. Už jsme dlouho neměli, tak zase aspoň něco někde chvilku. A napadlo mě, ještě jsme neměli na videu pastelky Faber-Castell Black Edition. Několikrát jsem vám je už zmiňovala, že s nima teďka maluju, ale že úplně nejsem tak nějak jakoby z nich ve velkým nadšení. Každopádně není to ani mnou, ani pastelkama, je to prostě tím, že ještě jsme se nedostali k tomu nejvhodnějšímu papíru v rámci toho zkoušení. Takže já tady mám dneska omalovánku Amazon, protože je to jedna z těch omalovánek, který mají papír, kde jim tyhle ty pastelky docela jdou. Takže mám tady tenhle ten obrázek, vy jste ho možná mohli vidět v plánovacím videu. Na rozmalovánu si myslím, že ještě nebyl nikde. Že rozmalováno jsem vám teďka nějak nenahrávala, taky se na ně chystám. Ale uvidíme, až jak se mě podaří rozmalovat víc těch plánovaných omalovánek. Tady mám vybraný zatím 4 odstíny, který tady tak jako střídám, postupně do toho budu ještě něco přidávat, ale my se na to asi pro začátek vrhneme a já až tak nějak v průběhu vám tak nějak zase něco o nich se pokusím říct, ale teď přemýšlím, který ten odstín jsem kde měla a co jsem s ním kde dělala. Tak. Já vždycky začínám tak nějak jako tady v té omalovánce, tak jako že tím, nebo ne vždycky, ale teď prostě jsem se začala takhle tím okolo těch květů. Tak nějak postupně na tom pracuju vždycky po chvilkách. Faber-Castell Black Edition, tuhle ty pastelky, no. Jak když jsem je dostala, nebo když jsem si s nima čmárla poprvé, tak jsem z nich byla hrozně nadšená. Fakt mě připadaly strašně měkoučký, takový hrozně fajn odstínově. Byla jsem s nima spokojená. Ale teďkom vlastně, když jsem je vzala s tím odstupem času, tak úplně to moje prvotní nadšení z nich tak jako opadlo. Nevím, co to úplně přesně způsobilo. Jestli to bylo tím, že jsem si tentokrát pro ně jako zvolila špatný typ papíru v omalovánkách. Asi jo. Tady třeba v téhle to je jedna z těch mála, kde se mi zdá, že jako rádoby fungují o něco líp než v těch ostatních. Hrozně špatně mě šly v těch grayscaleových omalovánkách. No, nejsem s nima nadšená ani trochu vlastně, ani v Tereze Goodrich. Jo, je to takový pro mě pořád nějakým způsobem boj s tou pastelkou. Přitom jsou to skvělé pastelky, krásně pigmentovaný. Jo, tady prostě nějaký souboj mezi mnou a těma pastelkama. Nicméně, tady teda jdou o něco líp.
je ta práce s těma pastelkama dalece snažší. Já je teď mám třeba i v Něhyplných čarovnostech v Klárce. Tam jsou taky úplně skvělý. Jo. Měla jsem je v Chaloupkovánkách, tam taky byly fajn. Jo, je to prostě, chce to prostě najít jim ten vhodný papír. A když jsem zmiňovala ty grayscaleové omalovánky, tak tam hodně se musím soustředit na takový ten správný výběr těch odstínů. Jinak já teda mám tu největší sadu, která doteď je, jakoby, to je ta těch 100 kusů, tuším. Předělala jsem si je z originál krabičky do takhle toho úžasného koženého pouzdra, kde vlastně mám naskládaný spolu se zbytkem polikolorek. Teď teda mám ty odstíny hodně roztahaný, že mám prostě jich spoustu někde v některých těch omalovánkách. Dokud se mě nepodaří dokončit ty obrázky, tak je nechám vytažený. Je tady jako těch odstínů je tady, se myslím, dostatek od každého. Jsou tam pěkný, zelený, modrý, fialový, no prostě asi jako za mě všechny ty odstíny jsou moc hezký, ale teď říkám, no, teď takovej ten prvotní počin, co jsem s nima měla, tak jako jsem se tam s nima dost jako v některých těch omalovánkách zlobila. Ale tady uvidíte, že i tady je to takový jako o dost lepší. Jinak teda spousta z vás říkalo, že na takový to prvotní ořezání jdou jakoby hůř. Jo, v tom foťáku je to takový, jakože na to prvotní ořezávání, ale pak už, jak už je člověk jednou ořízná, tak tak už to pak jde dobře. Jo, to jen prostě než to srazí ty hrany. Jo, tím, že je ta pastelka trojhrana. Já si myslím, že úplně není potřeba je nějak dlouhosáhle představovat. Oni jsou opatřeni jenom číslem odstínu a nic dal. A vlastně značkou a nic jiného na nich nenajdete. Jo, černý dřevo s barevnýma prdelkama. Tak a já vždycky přemýšlím, co je tuto mezi, jestli už je to jako meziprostor, anebo jestli je tam ještě část toho listu. Tak tady v té omalovance je skvělý papír, takže tady si myslím, že jako nikdy nebude nějaký takový větší problém s těma pastelkama. Dobře. A já jsem si prostě nenapsala poznámku na ty listy a mám pocit, že by tady mělo být něco jiného. Jo, asi tady ta světla.
I když teda... Vydržte chvilku. Jo, bude to tuhle ta zelená. To je tak, když si neudělám chytře poznámku. No, prostě se mně zdá, že tady mám jiný odstín, než co mě to dělá tady. Kdyby to fakt byla tato. Tak asi jo, asi tohle ta tmavá. Vidíte, takhle to se mnou dopadá, když si to fakt nepoznačím. A necháme pár dní odležet a pak jakoby se nespomenu, který odstíny jsem měla kam. I když ono ve finále na těch listech je to asi docela jedno. Jak kdyby tam byla ta světlejší, tak ty listy budou furt vypadat dobře. Moc hezky se tady spojují ty odstíny do sebe. To jako musím říct, že se krásně jako vyblendí ten světlejší odstín tím tmavým. Opět blbost. Tmavší odstín vyblendím světlejším. Jejda, to bude dneska zase video, no to bude dílo. Já nevím, co já vám tady jako tak jako povídám za nesmysly. Jo, to už je to horko. Fakt už na mě taky asi působí tady úplně jako nepříznivě, jak na spoustu z nás. No, příšerný tohleto. Už bych se měla začít soustředit na to, co tady dělám a nechrlit za sebe nějaký informace a nepřemýšlet nad tím. A stejně mám pořád pocit, že ten odstín byl jiný. Tak já nevím, buď mě tam chybí nějaká zelená, někde se mě vytratila, anebo... A to nevadí, já tam přejedu ještě potom do třetice všeho dobrýho, ten nejsvětlejší a bude. Ono to nějak dopadne. Tady jdou moc pěkně. Fakt ve srovnání s těma předchozíma omalovánkama. Tak tady je to úplně jako rozdílný. I ty odstíny jsou tady výraznější. A krásně chytají přes sebe. Zkusíme tam hodit ještě ten třetí. Ne. Tady zase, jinak jsem zjistila, a už jsem vám to asi někde říkala, ona to i Martinka říkala ve videu, Marti zdravím, že pomáhá někdy vlastně, když ty pastelky dlouho ležej, tak pomáhá je ořezat. Je to fakt. Já jsem to konkrétně tady na těch Black Edition taky vyzjistila. Že vlastně
Když jdou hůř, tak pak stačí jako zlehka je ořezat a ta tuha se zase tak jako opracuje a to a jdou zase líp. Pokusím se vám do toho tady dneska jako moc nezývat, i když mě to tak jako šíleně přemáhá. A to, jak je tady to vedro, tak tomu se asi nikdo neubrání. Tady té zvýšené únavy a všemu okolo. Jinak doufám, že si užíváte letních dnů, sluníčka a pokud možno trávíte někde u bazénu nebo někde v chládku. Dost jsem se musela smát včera, když vlastně teploměr, co máme na balkoně, se dostal do fáze, kdy úplně přestal měřit a skolaboval a vylezl vlastně ještě o pomalu 2 stupně, než máme měřitelný na té stupnici. Jo. My máme ten teploměr do 50 plus a 50 minus a tam bylo podle toho náznaku té stupnice a tohle toho ještě o stupeň a půl víc než ten den předtím. Jo. Takže vlastně ten den předtím tam bylo nějakých 55 v té už neměřené jakoby hranici a včera tam bylo ještě o ten stupeň a půl nad těch 55, no strašný. A nám tady do těch oken vlastně hřeje to přímý odpolední sluníčko, jo, takový to nejhorší, no prostě, že od těch už teďka, jak natáčíme, tak mám sklopený žaluzie, protože už bychom tady jako nemohli být. A už vlastně od těch 11:30 k 12:00 postupně, jo, se to tady tak jako pomalinku začíná opírat na tu stranu těch oken. To nepříjemný. Ale musíme to nějak jakože překonat. A doufat, že nám trošku sprchne nebo tak něco. No, slibuji spoustu bouřek. A takový trošku pročištění vzduchu, tak jsem zvědavá. No, tady jako... Tady včera to tady bylo tak jakože... se něco motalo okolo, ale šlo to tak jako pásmem pryč a nás to tak jako minulo jenom takovým tím zbytkovým mračnem, nebo jak to říct, takovou tou lehkou oblačností, která vlastně způsobila takový to naše divění toho nebe. No, tady je to vždycky takové. To je akorát to jednou, jak jsme společně malovali, já jsem vám říkala, že tady bouřky nebývají. A v zápětí na to jsme se pěkně divili, co se tady spustilo. No tak fakt, jako to byla jedna z obrovských výjimek. Tady prostě jinak nikdy není nic. Jo. A to fakt nekecám. Vždycky to tak je, že buď to rozbije některý z kopců tady, anebo to jako stáhne tam jako Brno a ten směr, jo, k přehradě a tohle. A nebo to jde rovnou jako směr Vysočina.
asi to onem rychle spěchá do té brány, no, jak se říká, že Vysočina je, nebo tak nějak jako, že my jsme bránou Vysočiny. Tak tady mně přijde, že ta brána to všechno propouští tam někam pryč. A doufám, že jste mě teďka jako pochopili, co jsem se vám tady snažila tak jako popsat. Někdy se do toho tak jakože prazvláštně zamotám. Jinak co u mě za novinky? No. Přibylo pár omalovánek. To tam postupně vlastně vám budu dávat. Nebo dávat. Už jsem vám tam vlastně i dávala nějaký to listování. Nějaký ty sadičky pastelek přibyly. Tentokrát jsem záměrně nedělala nákupový video na pastelky. Nechala jsem to až pak samostatně na to povídání u toho vytvoření vzorníku. Takže na každý ty nový... některý už jste viděli, některý teprve uvidíte. Ještě mám v plánu možná dvoje, troje nějaký pastelky. Takže něco ještě se tady určitě objeví. Dost mě teď zaujaly omalovánky od Reflecterio. A to je... to je samozřejmě zase umělá, jako jo, tvorba umělé inteligence, ale ty omalovánky jsou nádherný. Jo, musím říct, že fakt velice pěkně vyvedený. Řekla bych, že i líp, než má Max, než má Mia Queen. A pokud můžu nějak hodnotit ty obrázky, tak obrázky jako takový fakt hrozně pěkný, vyvedený, ty drobný detaily okolo, taky strašně fajn, pěkně rozeznatelný. Takže s tím obrázkem se dá dalece pěkně pracovat. Jsou to zase teda omalovánky, které mají takovej pěkný světlej grayscale. A zase nespočet témat, prostě spousta tady těch magických světů a tak dále, jako moc fajn omalovánka. A dívala jsem se, mají fakt hezký některý. Samozřejmě ne úplně všechny, bych jako musela mít, to jako rozhodně ne. Ale některý jsou velice pěkný. To už jsem si tam jakože něco vyhlídla. Tak, já jsem si vás dala na chvíličku do pauzy, abych dodělala tuhle ten kousek a pustíme se takhle na ten spodní. Nebo na tu spodní část těch... asi listů. Vždycky přemýšlím, co to je. Nejspíš listy.
Oni fakt jako jak se ořežou, tak pak jdou dalece líp. Já stejně došlo, že jsem se tady jako odmlčela úplně. No. Tak vidíte to. No, to je prostě to vedro tady. Všechno okolo. Tak. No a já jsem vám tam vlastně říkala akorát o těch nových pastelkách, že jo? Co ještě přibydou? A ty omalovánky další nějak postupně. No. No jinak jako u mě asi nic výrazně novýho. Přemýšlela, co bych ještě... Nevím, no, asi nic. Čekám nedočkavě na tu Crystal, ta bude až někdy na podzim. Teď jsem slyšela, že nějaký další od Honey Carlson by měla být. A furt tak jako tajně doufám, že
to bude něco, co už mě konečně nakopne k tomu, abych si tu Hanu pořídila, aspoň jednu. Jako aspoň jednu bych chtěla, no. Ale furt se nějak nemůžu dokopat k tomu, kterou, a čekám, že mě tak nějak jako pořád něco osloví a zatím nejsme úplně spolu s Haninou kresbou nebo stylem, jaký má rukopis, tak zatím prostě nejsme v nějakým tom souznění. Jak se říká. Ale čekám, že se to nějak zlomí a už jí taky konečně třeba přijdu na tak jako na chuť. Já mám třeba stejný problém i s omalovánkama od Marie Trolle. Jo, proto já tady taky nemám ani jedny. Pořád mě tam něco jakoby chybělo, něco tam furt jako postrádám. Teďka nedávno, ale už je to díl asi, no určitě je to díl, tak mě tak jako lehce oslovila taková ta její, tuším, je to jedna z těch posledních omalovánek, teď nevím úplně. Jo, tam mě přišla taková fakt jako hodně vydařená. Tak jsem nad ní přemýšlela. No a to stejný já vlastně furt tak jako očekávám od té Hany. Jo, že tam taky jsem furt jako v tom očekávání, že už mě tam konečně něco osloví. A zatím se nic moc neděje, no. Třeba něco novýho, kdyby bylo něco novýho od Rity Bergman, tak bych taky třeba možná i uvítala nějakou ještě, kdyby byla nějaká stejně pěkná cestovatelská, jako byla třeba Afrika. Tak to bych si taky určitě pořídila. Jo, kdyby mě tak jako nadchla stejně. Takže to jsem vám někde říkala dřív, jakože to, že bych si ještě jednu nějakou turitu klidně chtěla někdy v budoucnu pořídit. Jenom jsem se fakt nedokázala rozhodnout z těch předešlých pro kterou, no. A tak znáte to, jak to se mnou je, no, já vždycky tak jako dlouze přemýšlím nad těma omalovánkama, kterou si vzít a kterou ne. Teď jsem, nevím, jestli jsem vám říkala, holky na postelce ukazovaly omalovánku o Bridgerton. A já jsem byla jako fakt nadšená, že jako jo, tak to musím mít a tohle. Že když jsem viděla to listování, ten styl té kresby a tak jako prazvláštní provedení těch obrázků, tak moje nadšení tak jako opadlo. Ona teda tuším je ještě jedna nebo dvě ty omalovánky o Bridgertonových. Akorát, že mám pocit, že na ně není nikde listování. A teď si jako doufám, že do vás tady jako nehrkám. Snad ne. Jo, očekala jsem takový ten wow efekt, prostě úžasný, skvělý seriál, tak jsem
očekávala i stejně propracovanou, fakt jako moc, moc pěkně nějaký tu malovánku, ale to takový, takový moc, ale já nevím, jak hrk, hrk. Trošku mě to připomíná styl těch kreseb, takových těch omalovánek od Doveru, nebo jak byl Creative Heaven, možná trošku trošku to ve mně evokuje takovej ten pocit. Ale zase třeba jako úplně ne. Možná si to listování pustím znovu. A rozhodnu se. Hlavně až uvidím hotový ty obrázky, tak člověk to vždycky taky změní, ten názor na tu umalovánku. Tak. No, teď budu chvilku přemýšlet potom nad těma listama. Květama, ne listama, vidíte? No prostě. Myslím květy a řeknu listy. To je konec se mnou, fakt. No, a zas už mlčím. A zas už tady dělám něco úplně jinak, než jsem měla. A vůbec jsem si to neuvědomila. Tak, ale nevadí. Ono se to dá vždycky nějakým způsobem zachránit. Zase tady nějaký prapodivný ticho dneska. Akorát teda cvrčci vám tady vržou do toho. A na chodbě ventilace, no. Nebo ventilace. Taková něco jako na způsob klimatizace, ale není to klima. No je to prostě podobný. Tak, takže máme tuhle ty kroucený listy a posuneme se za chviličku dál. No, musela jsem se vám tady na chviličku odmlčet, protože
To je šílený, co tady to jako vedro způsobuje přes to sklo, takhle. I když máte stažený ty žaluzie, tak neskutečný jako plně od těch tabulí toho skla to sála a to horko úplně člověka tak jako uspává. Tak jsem se musela maličko tady napět a protáhnout, abych mohla aspoň trošku s váma tady fungovat. Kousíček jsem si tady udělala zase na tomhle tom spodním listu, ten je zase jiný kapánek. Tady pak, jak jsou ještě takhle různě ty tečky na těch listech, tam já potom budu dávat ještě bílou gelovku. Nevím, jestli tyhle ty listy budu obtahovat bílou. To se uvidí až ve finále. Ale rozhodně tady na ty tečky do těch listů tam ta bílá přijde. Mám takovou prvotní představu o kombinaci zase těch odstínů na ty květy. Tam bych zase... Já vím, že to dělám asi jako hodně často tyhle ty kombinace, ale já bych tam zase viděla něco... Buď kombinace jakože... tmavě červeno-žlutá, anebo fialkovou, jako tmavá fialková se světlou, něco tak jako na ten způsob, ale nechci už úplně, protože když se podívám takhle zpětně, tak tady třeba, jo, tady jsem zase měla tu kombinaci, tak jo, takovej prostě tmavá fialková se světlou. A zase to nechci moc jako opakovat. Takže bych tady chtěla dát trošičku jiný ten odstín. Teď se nám malinko pohnulo světlo venku, tak doufám, že tohle to nestmavilo. Že by se nám tam objevil konečně nějaký obláček někde. A mám trošičku pocit, jak kdyby se zvedl vítr, ale... Já mám nechaný tady, i přesto, že je takhle vedro, tak tady to nejde úplně jako nechat uzavřený. Já musím mít pořád pocit, že nějakým způsobem se ten vzduch v té místnosti pohybuje, takže furt musím mít aspoň na kousek nechaný pootevřený. Jinak já mám pocit, že se tady jakože dusím, no. Takže to ono. Ale přes to pootevřený okno jsem teď měla pocit, že jako tam došlo k nějakému porivu větru, takovému menšímu. I se záclo na pohle. Paradoxně. Jo, někdo třeba řekne, že jako je potřeba jako vyvětrat přes noc a pak to jako jo, někdy po ránu zavřít a udržet si tady ten chládek, ale tady to nejde. Tady ten chládek neudržíte. Tady jako fakt musím říct, že i když přes noc uděláte ten průvan, tak to se ani nehne. Jak je to sídliště celý jako rozpálený a to. Teď my jsme ještě jakoby hodně na kopci, že? Takže zase o něco vejš. Jo, zase taky takový jako ne úplně v přízemí, že jo? Takže někde v patře a to a zase taky odlišný. Jako teď si vždycky říkám, že chudáčci ti z vás, co bydlíte jakoby třeba někde na sídlištích v takových těch, já nevím,
čtvrtým, sedmým a takovým tom vysokým patře. Jo, v těch panelácích, který ty patra mají jako hodně. No, to musí být jako šílený. To zase na druhou stranu, my tady asi oproti těm lidem, tak jsme na tom ještě asi o dost líp. Jo, ale nedá se tady, jo. Tady nemůžete dát ani nic na balkon. Žádný kytky, nic, protože to máte hned spálený. A nedej bože, abyste si tady zkoušeli pěstovat třeba zeleninu nebo tak něco. Ani já ho dám ničemu tady prostě. Tady prostě cokoliv dáte na ten, jo, na to přímý slunko, tak to máte spálený. A nepomáhá ani taková ta speciální krycí. Taková ta, já nevím, tkanina, nebo co to je, takový to prostě látka, kterou to přikryjete, abyste to ochránili. Tady jako všechno. I takový ty kytky, které vyloženě vyžadují sluneční místa a tohle, tak všechno tady jako odejde. Tak proto my ani nic na ten balkon jako takhle nedáváme, protože dřív jsme to zkoušeli jsme různý tyhle ty balkonovky, jo, takový ty na ty sluný místa a tohle. A stejně to všechno tak nějak špatně skončilo. No prostě to na to nemá ty podmínky. Možná kdybychom ten balkon měli na tu druhou stranu, tam na ty, jakoby z té druhé strany, tam svítí jenom jakoby dopolední to sluníčko. To není tak šílený. Tak tam se to jakoby dá, jo. Ale tady jako kam se podíváte, tak balkon je holý. S prominutím. Nikdo tam nemá nic, no. Tak a dostáváme se ke konci tady toho lístečku ještě. Se nám tady trošičku přibližovala naše takový nějaký věci okolo bydlení, no taková ta sídlištní přípozice, nebo já nevím, prostě takovou tu situaci okolní. Nevěděla jsem úplně, co tady s tou jakože kotrčkou, tak jsem si vzala prostě jen takhle červený odstín a udělala jsem z toho jakože něco na způsob takového toho houbového kotrče. Ty jsou takový různě zbarvený a nechtěla jsem tam dávat už ani žlutou nebo něco podobného. Takže jsem chněpla tuhle tu červenou a přijde mě tam tak jako docela v pohodě. Je hrozně fajn, že tuhle ty Faber-Castelli krásně drží tu špičku. Jo, a že aspoň chviličku vydrží. Jsem vám na začátku říkala, že na mě z těch prvopočátcích, nebo v těch prvopočátcích, když jsem je zkoušela před tou X dobou zpátky, tak na mě působili, že jsou hodně jako měkký. I se to tak jako všeobecně tvrdilo. Teď mám normálně pocit,
že už to přesvědčení u mě jako o té měkkosti nepřetrvává. Dokonce bych řekla, že klasický Faber-Castelli, takový ty, já nevím, které to jsou, no takový ty obyč. Ne obyč, no takový ty, co byly před polychromkama a před tady těma prostě Black Editionama. Tak na mě působí i že jsou měkčí než tyhle, ty Black Edition. Jo, nevím, čím se to tak jako způsobilo. Jestli fakt třeba tím, jak ty pastelky jsem tady měla díl, tak nějak jako změnili tu konzistenci té tuhy. Nebo čím si to mám tak jako vysvětlit. A nebo jsem se, nebo mě napadlo, že jsem se možná tak jako rozmlsala na těch poskách, že teď mám tendenci je třeba tak nějak jako nevědomky v hlavě srovnávat už mi tak nepřijdou kvůli tomuhle, nevím, možný to je, jako už nad tím zase tady jako polemizu. Tak, co dál? Tuhle ty listy já si asi nechám jako, že buď na gelovku, anebo na pitpen. Ale asi se vrhneme teda na ty květy těch orchidejí. A já si najdu něco třeba fakt v té kombinaci, takovou nějakou pěknou tmavě červenou a do toho nějakou tmavší žlutou. Trošku mě to tak jako láká, uvidíme. Mrkneme na to, co tady máme. Dneska mám dost velkou paměť, tak dneska mě to vystačí, to video na díl. Ale teď jde o to, jestli já tady ty odstíny budu mít a jestli nebudu mít někde vytažený. Ale líbila by se mně třeba tuhleta 753 anebo 748. Jako co musím vytknout tuhle těm pastelkám, tak je to, že mají málo červených. Na mě je prostě zase málo červených. Je tady jedna, druhá a třetí. A toto už je taková spíš jako fialkovo-červená. Jo? Taková jako už do těch fialových mě přijde. Nebo i kdybych budiš tyhle ty dvě ještě brala, jakože jakž takž, jakože nějaký tmavý odstín červené, ale jako uvítala bych jich tam více. Podívám se teda na tu 753, jestli ji tady vůbec objevím. Že jak je mám tady roztahaný, tak úplně. Ale jo, máme 753. A máme i 748. Takže kterou? Tak asi možná 748. A to je tato. A k tomu teda kombinaci nějaké té žluté. A já bych to možná viděla na tuhletu. A to je teda 714. A nebo 726. Teď jsem se tady jako zamyslela, protože tady mám nějaký nepořádek v těch odstínech.
Hledám 726 a zjišťuju, že ta je někde vytažená, takže nebudeme dál hrotit a vezmeme tyhle ty dva. Trošku vám tady zahrkám. Tak, jste mohli slyšet, tu jsem ještě neměla ořezanou tuhle, takže šla trošku stěžka. A ta žlutá už by to mělo být. Jo, tady už je to snaží. Ono vždycky ze začátku, když člověk je vezme na to, to ořezávání, tak ze začátku jsou takový, jako že jdou hůř při tom prvním ořezání a pak se to ještě prvé tak jako zlepší. A teď mě řekněte, co je tohle zase. No, to budu muset vykoumat až pak. Zase se nám malinko mění světlo. Tak asi začnu tady v tom tmavým. Vždycky tady do toho šrafování, tam se snažím jako dát víc toho odstínu. Nebo stmavit ho. Mě to tak trošku napovídá, jakože v těch místech to asi má být jako stmavený. Tak. A zase to asi nevydržím a budu muset malinko pootočit tu omalovánku. Bych se tam líp dostala. Já vím, že to pak vypadá příšerně na tom videu, ale já prostě neumím malovat tak, abych malovala nějak normálně. Ještě s blbým vytočením ruky. Mě pak ta ruka bolí a úplně mě stěžuje tu práci s tou pastelkou. Takže vždycky musím takhle trošku počarovat. Pootáčet a tak. Tak. Teď jako přemýšlím, jak to tady je, jestli je to myšleno jako, že tuhle ty květy jakoby jsou tady ještě navíc, nebo jestli je to spojený s těma spodníma. Přemýšlím, jak je to myšleno. Nevím. Uvidíme, jak to dopadne ve finále. Jinak teda, co říct k té konzistenci tuhy. No, jak jsem říkala, teď bych je tak jako řadila spíš jako do těch střednějších. Je to tak jako na té hranici, kdy nejsou ani moc, ani málo jako takový voskový. Jo, je to tak nějak jako mezi. Pro mě se tady chovají, jako myslím v tomhle tom, v rámci tohohle z toho papíru. Ještě zkusíme, když ji nakloním, jak moc se, a jako nejsou nějak extrémně jako lesknoucí se. Jo, že když je ta pastelka hodně taková vosková, nebo vosková, olejová, já nikdy nevím, co mám, jako jak mám pojmout ten rozdíl
Vosková a olejová pastelka. Já to vždycky beru jakože spíš podle toho, jestli je suší, anebo jestli je taková jako voskovější, jakože přirovnáním třeba k klasickým voskovkám, jo, nebo ještě jsem se pořádně nenaučila, jak si jakoby vyložit rozdíl mezi pastelkou na olejové bázi a na voskové bázi, jo. Furt je to pro mě jako takový to, buď je suší, anebo je prostě vosková, jo. Takový prostě něco mezi, ale já myslím, že mě asi rozumíte. Ono, když jsou ty pastelky suší, tak je to i jako slyšet na šustění jako spolu s tím papírem. Tady to šustění není tak extrémní. Jo. Proto říkám, že jsou tak jako na nějaké té hranici pro mě zase, jo. Samozřejmě vy ostatní zase můžete to brát podle sebe, každej to máme, to cítění máme nějaký jiný v tomhle tom. Někdo třeba, já úplně obdivuju ty z vás, co umíte jako ohodnotit pastelky na takový to první čmárnutí, že jako jedete úplně fakt jako z lehoučka, že se sotva fakt jako vyloženě takhle ani pořádně nedotýkáte papíru. Jo. A že dokážete podle toho jakoby zhodnotit, jaká ta pastelka je. No, jako to já prostě nedokážu. Jo. Já jako musím tím, že nejsem vlastně klasický vrstvič, tak já si automaticky už od začátku jako udělám trošku tmavší a pak jdu do světlejšího a to. A mně stačí třeba dát na sebe 2-3 vrstvy a je to pro mě jako úplně na pohodu. Jo. Já jako tady nějaký to typický pokládání těch 5-10 vrstev na sebe, já to úplně jako obdivuju a nechápu, kde na to ty jako ti z vás, co to umíte, kde na to berete nervy, to jako mě by to jako asi zničilo. A musím říct, že já jako ani moje ruka jako neumí úplně jako typicky vrstvit. Jo, třeba kdybych se snažila, tak bych to možná mohla jako nějak jako pochopit, vyzkoušet nebo tohle, ale mě to nebaví. Jo, já mám jako najetý to svoje tempo, ten svůj už takovej přirozený tlak na tu pastelku a tohle. Jako dávat neskutečné množství těch barev na sebe. To není jako plný pro mě. Trošičku jsem se teď rozhlížela, jestli neobjevím nějaký pastely v tušce, jako pastely jako křídy v tušce, které by mě jako zaujaly. Kromě těch, co mám doma, vlastně ty Giocondy kohinorácký, nebo od čeho to je, no prostě ty úplně obyčejný. Tak ty už mě tak jako hodně ubily a tak jsem přemýšlela, že bych se poohlídla po
nějakých nových a zatím se jako nemůžu takhle pro nic pořádně rozhodnout. Tak jsem tam vytáhla, a to už jsem vám taky asi říkala, vytáhla jsem tam sadičku stínu, kterou už nepoužívám. A je fakt taková stará a jako tohle. Tak jsem se rozhodla zkoušet tohleto. Taky jsou moc fajn. Jako fakt jo. No to pozadí. Já mám takový ty perlaťový. Sice tam nejsou takový úplně nic moc, nebo nejsou tam úplně takový ty nejhezčí odstíny, které já používám jakoby nejčastěji na to pozadí, ale dá se s tím už něco udělat, no. Dá se s tím tak jako pracovat. Tak zase jsem tam musela dát malinko pauzu. Ale příšerný, co to dělá. Tohle to umorný horko. Mám pocit, že se i ten telefon začíná zahřívat. Už tak snad nevypoví. Nevypoví službu. Ti cvrčci tady. Dneska jsou tam extrémně užvaní. Holky včera dostali nasypanou novou várku a vždycky než je stihnou tak jako vylovit, tak tady cvrčci mají hudební představení. No tohle už budu muset zase potom otočit trošičku, ale nechci s tím tak jako moc vrkat. A teď tady mi řekněte, tam budou asi ještě ty listy, že? Tady do toho. Tam to nevypadá jakože na, jakože přímo na ten květ. Tady to vypadá, že ještě mají být jako části těch listů. A tady taky určitě. No, nejradši bych se tak někde někam naložila do bazénu. Pardon. Tak, no, to asi bylo takhle myšleno tam ještě. Ale toto nevím, tuhle to, co tam je. Musím se nějak vykoumat. Si tady uděláme i ten... Ještě přemýšlím, že bych tohleto buď vzala nějakou slabou růžovou, takhle ty menší prostředky
A nebo je vzít třeba jen bílou. Aby to nesplývalo úplně tak nějak jako s těma květama. Teď jsem si vás šoupla kdesi. Doufám, že jste nebyli dlouho mimo záběr. Teď jsme tady měli nedávno Tomáše Kluse na vystoupení. Očekávali jsme, že tam teda jako bude docela narváno a tak jako paradoxně na tohohle z toho úžasného zpěváka byla celkem nízká návštěvnost, to jsem se jako divila. Ani jako tak, jak bývá tady většinou vždycky, když jsou tyhle ty akce, tak se to tady tak jako nese a po tom okolí. A je to tak jako slyšet různě a i třeba dlouho do noci a tak, jak oni tam hrají a tohle a tentokrát jako úplně nic. A jsme kousek od toho místa, kde to jako se konalo a jako neslyšeli jsme fakt vůbec nic. To tady víc lidí, jako víc cizejch aut a tak, takových těch přijíždějících, bylo o ten týden předtím, když tady byli ti sourozenci Ulrichovi. A to jsem úplně jako nechápala, no, čím se to jako stalo, že prostě tady na tohodle úžasně nějaká dorazila taková hrstka lidí. Jestli to měli nějak špatně ohlášený, nebo jestli to zrovna úplně neklaplo do termínu. Nevím. Ale taky to bylo v pátek, tady to vždycky bývá v pátek. Jsem zvědavá, jestli tady bude něco na zítra. A na to, že teda u nás se říká, že jako je tady jakoby hodně mrtvo v rámci konání takovýchhle těch akcí a tohodle toho, tak jsem si myslela, že toho dost jako třeba lidí využije, když tady bude něco takhle přes to léto, ale nebylo tomu tak, no. Bylo to zvláštní. Takový jakýsi. A uvidíme, co bude příště. Takže teď tady mám jeden čas toho spodního listu. Zkusíme, co udělá ta žlutá přesto. Vidíte tam něco?
To bude dneska dlouhý video. To budete mít na hodinu a půl minimálně. A já myslím, že to bude dobrý. Takhle ta kombinace. Akorát cítím to, že ta žlutá tady jde hůř přes ten tmavý odstín té červené. Ale to je zase přesně no to, co jsem říkala, že některé odstíny mě přijdou v pohodě a některý mi přijdou tak jako, že se s nima hůř tak jako pracuje. Tak a teď tak jako přemýšlím v hlavě, koho jsem vám ukazovala v těch malovacích videích naposledy a nemůžu si vůbec vybavit, kterou samičku, jestli to bylo to video, kde jste viděli dvě ty samičky nakonec. Myslím si, že to bylo zrovna tohle, to, že mě to tak nějak jako připomíná. Že jsme tam tak nějak jako měli ty dvě najednou a přemýšlím tady právě, kterou bych vám ukázala dneska. No, budu muset něco vymyslet na závěr. A nebo to nechat dneska bez návštěvníka. A zjistit, u koho jsme se zastavili minule. Tady na to dám nějaký jiný odstín, buď tu bílou, anebo růžovou. Ať to tak nesplývá. No, myslím, že to bude dobrý. Takhle se mi to líbí. Ty květy samozřejmě, tam jako přijde obtáhnout bílá gelovka, to jako rozhodně, jo. No, tak co dál? Tak, já jsem si tady ještě vylovila ostín růžová. Tady na ty prostředky, nakonec místo bílé a tohle dám tam takhle tu růžovou.
Přemýšlela jsem, jestli nezvolit třeba ještě něco tmavého na to zvýraznění, ale pak mi přišlo nejlepší dát tam ten světlý odstín. Tak. To bude fajn, si myslím. Tak ještě určitě teda nevím, jestli jsem vám zmínila nebo ne, ale ještě teda na takovýto video v rámci té tvorby toho vzorníku, tak ještě teda přijdou pastelky Shuttle Art Art on Art and Fly Tong Fu. Přemýšlím, co tam ještě mám, co ještě nebylo. Z těch nových. A to je tak asi zatím všechno. No ještě 3 sadičky určitě. Takže měli jsme vlastně Kalory, Hyphorny, byly ty Creta Color, Mega Color. Už mám pro, nebo uvidíte teď, no vlastně vy když budete koukat tohle z toho video, tak už vlastně tam budete mít i ty pastelky Amazon Basic. No a myslím si, že to už je z těch sadiček teďka momentálně pořízených asi všechno. Samozřejmě mám vyhlídlý další ještě nějaký který nejsou tady vidět běžně. A teď zase nevím, jestli jsem vám to už neříkala na začátku. To je ta moje děravá hlava. No, takhle nějak to bude pak teda vypadat, no. Tak jo, my jsme skoro na hodině a půl.
Já myslím, že pro dnešní video už to stačí. Už fakt tady ten jako nápor toho vedra začíná být nesnesitelný. Já nevím, to by se člověk fakt asi nejradši odstěhoval od okna, já nevím, to aspoň 100 metrů daleko. Ale jako neuvěřitelný, jak jako je to fakt rozpálený. I přes ty stažený žaluzie a nevím, co všechno tady okolo. Tady na tu růžovou musím trošičku tlačit, abych z ní vymáčkla nějaký ten pigment. A je taková jemná a... To je zase jeden z těch odtínů, který nepracuje úplně nejlíp. No, teď ještě možná trošku zajímavost z našeho chovu. Teď už nám postupně odchází mláďata do nových. Tak jsem fakt jako ráda. No, pak takový to následný, jakože třeba... se jako narychlo řeší takový ty prostory pro to zvířátko špatně připravený a tak, to už je taková ta nepříjemnost navíc, ale no co už. To jako vždycky mě tak jako mrzí, že těm lidem věnuju fakt jako víc jak 100% času, aby měli teda co nejlepší ten chovatelský servis a aby na to mláďátko byli co nejlíp připravený. Předávám jim i všechny informace o tom, jak velký box si mají pro ně připravit do začátku a jak mu ho vybavit a to všecko, jo, i radím, co se týče výhřevu, jakou folii zvolit a prostě všechny tady ty věci, aby nikomu nic nechybilo. A pak se musím následně potýkat s takovým tím dodatečným řešením situací, jakože... A teď si vás zase otočím trošku, snad to nebude vadit. Jakože to, no, jakože... Mě druhý den píšou a že jako... ještě nezačala papat a tohle.
Tak moje vždycky první otázka směřuje k tomu, jakože jaký mají teploty v tom boxíku a tak, a postupně se propracováváme až vlastně k velikosti boxu, a aby mě poslali fotku a tak. Tak se pak nestačím kolikrát divit, no, co těmhle drobečkům jako připravil. Vždycky říkám, že jako je potřeba, aby fakt připravovali malý box, aby se drželi těch rozměrů toho, co jim radím. A oni pak ve finále tyhle ty malý drobinky dají do boxíku, který už má pomalu velikost terária, jako jo. A je to pomalu pomalu dvakrát nebo třikrát tak velký, jak to, co mají tady. No, to pak je z toho člověk takový jako trošku i zklamaný, protože to máte pocit, že vlastně to vaše úsilí jako vzešlo jako ladem. Jo. Někdy prostě mám ten pocit, že že mě ti lidi jako neposlouchají, nebo že to, co jim píšu, nechápou, nečtou, nebo nevím. A přitom to fakt jako vysvětluju polopaticky, vyloženě polopaticky. Takže i s takovýma věcma my se tady jako potýkáme. Ono vás to ve finále tak jako zamrzí, no. Jo. Vy vlastně vidíte, že nebo předpokládáte, že to zvířátko jako jde do připraveného prostoru a ono jako je připravený úplně jinak, než vám takhle ti chovatelé nebo ti noví majitelé jako předkládali, no. A nebo když dají tohleto malinký mrňátko přímo do... A to nekecám, fakt je dají přímo do terária, velkýho terária a mezi velký jakoby zvířata už. A to je to nejhorší, co tomu mláďátku jakoby se může způsobit, jo. To prostě... to je tak šílený stres potom pro to mláďátko. A navíc vlastně hrozí, že ti velcí jedinci budou jako napadat ty malí. Jo. No. A to potom taky jako úplně odpadáte, když vám řekne tady jako rádoby chovatel, že, který údajně má jako bělatitý zkušenosti. A řekne vám, že takhle jako mu to funguje x let. Bez problému. Tak prostě člověk úplně jako odpadá při těchhle z těch jako projevech. To jako já osobně jako nepobírám tohleto absolutně. No tak to byla jenom taková odbočka od nás tady. Příští týden by měli 4 další zase odjet. Čekám na to, kdy si přijedou i pro ty zamluvený. Těch je tady taky hodně zamluvených. Ale zase každý spolíhá na to, že tady bude mít nechaný co nejdýl a vůbec jako se nezeptají, jestli mě to vyhovuje. Jo, nezeptají se, jestli to je nebo není problém. A
počítají automaticky s tím, že prostě až oni si sami umanou, takže si konečně přijedou, jo. No, že takhle to taky úplně nefunguje, že? To, že nemáte prostory nekonečný, nemáme jakoby terarijní místnost, kde bychom mohli mít je takhle dlouho. Hlavně se nám tím i jako zvyšujou celkově náklady, nejenom jakoby na krmení, jo, ale i na vlastně tu údržbu a tu čistotu péči kolem nich, ten čas a to všechno, a proto i já jako teď jsem na tom tak blbě s tím časem celkově, jo, že vlastně mě toho prostoru tolik nezbývá, jo. To ani nemůžete jako v podstatě nikam moc se vydat, jo, když těch mláďat je jakože víc nebo tohle, protože každý den to musí být vyčištěný, jo, musíte je mít každý den nakrmený a tohle. A zabere to spoustu času. Času, prostoru a všeho. A oni právě většina tady těch jako lidí si to ani neuvědomuje. No. Že vlastně čím díl je tady máte, tak tím jakoby v těch rezervacích, tak tím víc se vám zvedají ty náklady. Jo, který vlastně už vám potom ani nahradí ta částka, za kterou vlastně vy těm novým zájemcům to mládě jakoby prodáte, jo, to už pak jako tam je jako nulová návratnost a dostáváte se spíš tak jako do minusových částek. Ale to už jsem zase odbočila, kam si to vás určitě nezajímá. Jen jsem chtěla jako trošku přiblížit i tady to zákulisí chovatelský, to, co já mám vlastně za útrapy i s těmi našimi novými zájemci a tak, no. No, já nechám tady toho svýho výlevu. Tak jo, já bych to dneska asi už pomalinku dotáhla do konce. Teď fakt nevím, kterou jsem vám ukazovala, tu malinkou naposledy. Už to asi nechám, já se mrknu na některý z těch posledních videí. Mrknu, koho jsem vám ukazovala, a pak nějak, jakoby třeba příště. Třeba příště sem zase vezmu nějakýho malýho návštěvníka. Ať vám třeba neukazuju některou dvakrát. Jinak teda, pokud jde o tyhle ty Black Edition, já je vezmu na to video ještě určitě jednou minimálně. Zase jsem si říkala, že třeba v Klárce bych je mohla vzít. Jo, tam taky pracuju pěkně a s nějakým tím jakože rozdílem oproti tomuhle z tomu papíru. Do těch grayscalů je na video brát nebudu, protože ani do Terezy. To bych se jako tady z toho asi zbláznila. No, takže vy jste viděli ten postup jakýs takýs. Tady já se ještě budu postupně dodělávat ty
z bílý květy, pak takhle ty detaily. A co se týče toho pozadí, tak tam bych řekla, že si dám asi nejspíš buď křídu, anebo stíny. Jo, protože to tak jako asi bude. Tam nebudu dělat nic jakoby s markerama. Jo, tady člověk ani nemůže, to by musel být ten aquamarker. A ten už se mě tady zapojil.